Vezmeš si mě někdy? A kam jako? Vrkem, jestli si mě vemeš. Teď a tady jo. Ale ne, jednou. No klidně i víckrát. Ne, počkej, víš, jako, jestli budeme spolu. No teď jsme spolu. No, ale navždy. Jak navždy? Já ti vůbec nerozumím. Proč ztrácet čas? Redbox.cz, například elektronický diář pro plánování nových schůzek. Bez oklik k tomu, co chcete.